Pane Svěráku, nechal jste někdy nahlédnout do toho deníku svým kolegům? Kolegům ne, ale Láďovi Smoljakovi ano. Rukopis posla, který se až do premiéry jmenoval Cimrmanův Liptákov, vzbudil v souboru různé reakce. Jedněm Vondruška, Vozáb, Koudelka, Weigl se líbil, jiným ne, například Unger, a Čepelkovi prudce ne. Milon byl tak nespokojen, že požádal, aby v tom nemusel hrát. Po marném přemlouvání mu bylo vyhověno. Dokonce prohlásil, už pohádkou jste nastoupil špatnou cestu a tady se to dovršilo. No tak, že bych byl takhle přísnej, to si nepamatuju. Fakt je, že když jsem posla z Liptákova přečetl, tak jsem tím nadšenej nebyl, ale kdybyste mě zabili, tak já nevím proč dneska. Protože pak běžel čas, já jsem po Oldi Ungrově emigraci nebo skončení v našem divadle, jsem do toho nakonec i nastoupil a od té doby jsem v tom poměrně často hrál. Teď už zase přestávám.